tak si ukážeme, jak se připojit na server přes FileZilla pomocí SFTP protokolu. Takže nejdřív si otevřeme soubor, dáme správce míst a dáme si nové připojení nebo nové místo. Když si bereme protokol, v našem případě SFTP, dáme hostitele a hostitel v našem případě bude tadyto, před tou dvojtečkou, skopírujeme, vložíme. Port tam nikde nemá definovaný, takže ho nemusíme ani psát. To je jenom ve způsobu přihlašování, dáme místo zeptat se na heslo soubor s klíčem, dáme naše uživatelské jméno, což je naše ST, a soubor s klíčem, to je ten soubor, podle kterého se přihlašujeme na to SSH, právě to je ten soubor s tím privátním klíčem. Můžete se nás nějakou poznámku. A dáme hnedka připojit. A tady vidíme, že se něco zobrazilo. A hnedka nás to přesměroval do naší složky. Vidíme naše soubory, které jsme tam nahráli a další věci. Takže teďka skopírujeme tuhle tu celou složku, cestu. A tady ve zadní složce přepíšeme. Místo NetID dáme naše ST. A jsme v té složce. A aby jsme tam mohli dát jakýkoliv soubor, tak stačí tady vlevo, tak dát odeslat na server a vyskočí nám hláška, že jsme na sebe úspěšný a dokonce vidíme, že tam opravdu ten file je. Když jsme ho chtěli odstranit, tak stačí jenom dát delete. To je tak všechno. A teďka, aby jsme si dali zkontrolovali, jestli jsme ho správně odevzdali, tak musíme dát make control a poté make odevzdat. To musím udělat přes puty. Když si zapneme puty, zapne si Pagianta. Dáme mu tam ten klíč. Get passphrase. Loadneme si session. Dáme open. A teď, když jsme se úspěšně připojili, tak nám stačí skopírovat tuto cestu. Dát pravý tlačítko na myši. A napsat před to CD, jako change directory. Enter. Teďka CD a napsat naše ST. No a teď jsme v té složce. A aby jsme se ujistili, že jsme opravdu tam a jsou nahraný ty soubory, co jsme nahráli z FileZilla, například, tak tady kouknu, tam má být test.txt a podle příkazu ls k nám vypíše právě ten soubor, anebo podle příkazu la, který udělá to samý. No a pak nás stačí už udělat jenom make control. A když jsme si jistí a nehlásí na to žádné chyby, tak make odevzdat.